A já jsem Maky a víc na se další Roblox s Vandou. Čus. A dneska tady máme pokračování z našeho princoznovského oby, kdy si vybíráme svůj outfit. Museli, když se připojíte znova, když to nedohrajete, tak se připojíte a musíte si jenom znova navolit svoje vlasy, oblečení a tak, ale jinak zůstáváme na 50% nebo tam, kde jste skončili. Jinak četla jsem komentáře a líbí se vám víc Vendolinda. Dobře. Ne, musí se nechat, že Vendovi to fakt jako sluší, teda ten obličej k tomu. Já mám radši takový ty nevinný holčičky. Teda zní to divně, jo, ale chápeme se. A přijde mi, že jsem vyšší než ty. No mě to taky tak přijde, ale já nevím čím to, já vím čím, protože ty stojíš jakoby nějak. No. A já mám jakože, když se koukneš dolů, tak já mám roztažený nohy, víš? Jo, ty máš vlastně jakoby postavu nebo ten postoj, jako má klasicky Venda, ten rozcáplej nohy. No. Právě. Ale když chodím, tak chodím jako holka. Takže jo, to je trošku divný. Jo, tak holcem prostě vyšší. Budeme pokračovat dál, chtěla bych to určitě dneska dokončit. Jinak ještě, jak jsem na začátku minulým vlastně dílu, tak jsem tam doporučovala, že to je spíš jako oby pro holky, tak mě potěšilo, že někteří kluci tam psali, i když jsem kluk, jdu si to zahrát taky. Ani nevím, ježišmarja. Tak to mě pak jako potěšilo, jo. Bylo hodně dobrý, takže jako proč ne, jo, neříkám, že to je vyloženě jenom pro holky, teďka tady se to tak trochu sekalo, ale nevím, ne, každýho kluka jako berou ty princezny, jo. Tak já nevím, mě by třeba brala nějaká princezna. Bylo by hustý, kdybyste hráli třeba za nějaký autíčko, budem tomu říkat jako pro kluky oby, jo. Za nějaký auto, aby byste si ho jako vytunili, by bylo taky no, dobrý. Já vím, že v Robloxu existuje car oby jakože přímo jakože z toho filmu. Tam byla jediná díra, já do ní spadnu. A ty tam právě můžeš hrát jako za to auto. A vím, tak, že jsem to nějak jednou dobrý. Hrál, no. Jinak, pak vím, že tam byla ještě teorie o tom, jak jsem tady rozebírala teda to, když v tehdejší době už žebříky byly, tak proč si nevzali žebřík, když lezli za těma princeznama, že jo, když si vzpomenete na nějakou pohádku, tak tam je většinou lano, anebo že jim hodí svoje vlasy. Já bych třeba nechtěla, aby mi kluk, nebo princ, vidlák, cokoliv, jo, tak aby mi začal tahat za vlasy. Jo, tady je slepá ulička. To se třeba nedivím. Za vlasy a jako tam ty princezny, nebo jestli to byla princezna, nevím, tak úplně na pohodu, jo, v pohodě lesy, jako pohoda, že jo. A věřím tomu, že tam úplně musí tak úplně tahat těma tou hlavou úplně, aha, to bolí. No, co si budeme, když zataháte za vlasy, tak to fakt jako bolí. Prostě no, jak lano, no. No, tak jako to... Vlastně kdo to vymyslel vůbec? Nevím. To proč zvláště jsem chcípla? Je pravda, že taky by mě zajímalo, kdo to sakra vymyslel, že někdo může tahat takhle za ty vlasy. No, nebo teďka, když se opět bavíme o princeznách a princích, jo. Kdo vymyslel to, že princezna je zakletá v žábě? Nebo naopak, jo? Jste určitě nějakou pohádku spíš taky princ, viděli? Ne? No dobře, tak princ, ale viděla jsem už i s princeznou, myslím, že. Okej. Okay. Tak prostě třeba... Princezna Zemlina, tam je, že jo, že udělali, že to je žába a kočka, jsou to princezny. Tak, kdo to taky vymyslel, takovouhle nelogickou věc, proč to třeba nemění, já nevím, žížala? Proč zrovna žába? Nevím, já nevím, jako asi by si nechtěla líbat žížalu, ne? Já bych nechtěla ani líbat žábu. No... To se nadivím. Jinak odemkli se ti nový věci. Vlastně takovýhle korunky, když to tak řeknu. Jo a jo, koukám na to. My máme vlastně outfit do červený. Tohle mi přijde až moc přehnaný. O, tohle vypadá zajímavě. Já bych možná asi zůstala u takový klasický klasiky. Jo, nemá takovou honosnou. U takový jo. Klasiky. Když jsem já... No. Mně se k tomu líbí ta moje, no. Jo, jo, jo. Já si nechám asi takovou tu klasickou, takovouhle si myslím si, že většina holek měli třeba dostali třeba někdy takový ten set, jak máte samozřejmě plastový, že jo. Ale věřím tomu, že když jste měli nějaký karneval, tak jste šli za princeznu s takovouhle korunkou. Vím, že jedna holka, vlastně dvě myslím, že, ale jedna 100% si to vzala takovouhle korunku na maturitní ples, že chtěla být princezna. Takže no. I tak to jako můžete mít, jo.
Takže nechávám tuhle korunku, možná zkusím pak takovou tu zajímavou, jak tam byla s tím červeným velkým diamantem, nebo co to bylo, s nějakým granátovým to, tak to vypadalo zajímavě, takže možná až dojdem pomalu do cíle, tak bych zkusila i teda jinou korunku, popřípadě vlastně ne, jiný vlasy, ty jsem zkoušela. Ještě se mi tam líbí ty první, ty vypadaly jako taky dost zajímavě, ale zůstáváme u těchto těch, nevím, tyhle ty se mi prostě líbí. Nevím, asi možná to je tím, že mám radši jako svázaný vlasy než rozpuštěný, jo, teďka mám rozpuštěný, ale měla jsem je drdelu, to si můžete všimnout. Sakra, no. Co? Já jsem spadl. Jo, to nevadí, vendo. Jakože nech za tu princeznu, to je já fakt taky docela těžký, jako to tady obcházet a takhle. Jak se mám dostat tak nahoru? Jako... Musím chcípnout. Skvělý. Vypadá to, že asi musíš, no. Dobrý, mám skvělý. To. Skvělý. Tak to tam měla být nějaká, jak to říct, unikovka, že prostě tak i přejdu a nespadnu. Dobrý. Už se k tobě blížím. Doprčit zase ta... Já na ní zapomenu, že tam vůbec nějaká díra je. Teďka o té díře vím. Teď už si to pamatuju. A dobrý. Škoda, mohla bys to zkusit ještě jednou, jestli chceš. To je dobrý, musím asi tady vybírat cestu. Vypadá to, že ne. Ok, dobrý, to vypadalo i předtím. Jo, teďka buď teda hořeškem nebo spodkem můžete jít, já půjdu asi spodem. Já taky. Nebudem to, hele, tady máme hezky fialovou princeznu vedle nás. Tady nějaký další, hele. No, vážně se, tady máme i dokonce nalévo takovou modrou. Vypadá trošku jak neviditelná, ale to bude tou sukní, to má tu jinou sukní. No, ona má jakoby... To fakt. Dobře. Pohodě, já to zvládnu. Já ti věřím. Teďka jo? Jako v minulém díle jsme neměli moc smrtí. Tady máme fialovou, jo, to je ta sukně, jak máte, ano, s prostředkem máte volný. Jako je taky zajímavá. Ale je vidět. Dobře. Aha. Asi každá dívka to udělala jako do stejné barvy, nebo tady je dost do podobný, jako prostě do modrý. A my jsme červený. Přesně tak. Já jsem modrej, ty jsi červená, oni jsou fialový. Všiml jsi, že jsme si vyměnili jako oblíbený barvy? Jo, všimnu. Já bych měla mít teoreticky modrou a Venda červenou. Tady to máme naopak. Hustý. To je pravda, no. Jinak za dva bychom snad už měli mít zase... Ne, až tamhle bychom měli mít zase nějaký ty další jako věcičky, který bychom dostali něco novýho. A měli bychom celkově dostat ještě dva upgradey v podstatě jako na princeznu, jo? Takže uvidíme, co to teďko ještě teda dál bude. Já jsem se nekoukal dopředu. Ano. Chtěl jsem si to, jak to říct. Nechtěl jsem si to vyspoilerovat. Tak ano. Tak. Tady to přeskočíme, tam to bylo takové úzké. Dobrý. Máš to. Můžu tak, a vyber si cestu. Ne. Já si srandu, můžeš jít jak chceš. Dobrý, ty vogo, normálně, ale fakt jsem ti to věřila, protože už to tam bylo, že jo? A zase tady máme rytířem. Ano, ale ne na bílém koni. Na bílém koni ne, no. Maki, co mi koukáš pod sukni? To... Vážně, to tady je takhle udělaný. Nebo to samý, proč dávají prince na bílém koni? Proč to není třeba na černém koni, nebo na oslovi, nebo na krávě, jako chápu, ten kůň je prostě takový honosnej. Právě, když to je na oslovi, nebo na krávě, tak to není takový honosný právě. No, ale ve Šrekovi to bylo na oslíkovi. No jo, jenže tak osel Šrek je samo o sobě taková jako velká parodie, když to tak vlastně řekneš. Na tyhle ty pohádky. No dobře, tyjo, teďka mám chuť si pustit Čereka lidi. Strašně mám ráda jedničku a dvojku, ta trojka už je taková nic moc, ty Vánoce jsou taky nic moc. A Kocour v botách je hezký, jenom ten Kocour v botách. Já jsem třeba Kocoura v botách jakože samotný film nikdy neviděl. Cože? No. Jak tam mají tu fazoli? No to jsem neviděl. S kým to chodím, s neandertálcem? Botičky. Dobrý, máš už upgrade? Počkej, ty jsi mě předběhla úplně totálně. No, máme tady jenom dvě botičky tam máš, jako na výběr. Ne. Právě se mi doprala pračka. Takže vlastně jedno, který boty si vezmeš a bohužel jsou jenom růžový. Ale pod tou sukní to moc není vidět. Ok, počkej, tak já se taky podívám. Botičky, jo takhle, že no, byl upřímně, moc se mi teda k tomu nelíbí. Dejte mi vědět do komentářů, jestli se vám líbí tyhle ty holinky na podpatku.
holinky na podpadku. No, dobrý, já jsem to jsem. Jako holinky. Já jsem si dal ty druhý. Já jsem měla neřív ty druhý taky, ale pak jsem si dala teda tyhle ty. Ať jo. Teda každý má jako jiný. Ale chci prostě to je holinky, no, holinka. Chápu. A ty druhý jsou taky jako holinka. A jako v podstatě jo, no. Už jsem si myslel, že ta... Měli jsme k tomuhle tomu no. hudbu? Myslím si, že ne. Ok. Jenom v podstatě máš zvuky jako v pozadí, když právě jdeš na nějaký ten checkpoint. Jo, tak já tam asi hodně stišený. Opět. Taková klasika u Maky, no, ano, nevadí. Opět. Prostě Google si dělá, co chce a většinou mi to vždycky úplně dá potichu. Vážně si spadnul? Google? No jasně, Google. A proč Google? No, protože Google mi to dává, snižuje, prostě ty sluchátka mi to snižujou. A jak by to mohl dělat Google? Jak já to mám vědět, mě se to předělává furt, to už bys mohl vědět. Jo, takhle, já myslím, že spíš možná si Windows, ne? Ne. OK. Trošku, trošku nechápu, ale dobře. To jedno, pak ukážu. Jinak tam jsou ty knížky, kouzelnický trošku. Jo, a mně přijde... Už ne. Vidím náš hrad. No ten je pod náma, všiml jsi z toho, že my vlastně jdeme k věži? Aha. Tak my budeme ta uvězněná princezna, která bude dávat ty vlasy dolů, přičemž my moc dlouhý vlasy nemáme. No, zvlášť já teda, já mám ještě menší než ty, mě přijde, nebo ne? Jo. Těžko říct. Těžko říct, jak je mám svázaný, takže nevím. Ale vlastně... Tak tady si musíš fakt vybírat. To fakt? Jo, hele, takže tam... Ty zmetku, jak ty to takhle proskakuješ? Do prče. Ty jdeš hodně random, co? Ne, vždyť to vidíš podle barvy. Jsi s nevšim? Ne. Tak si všimni na ty barvy. Okej. Okay. Již má traily kolem nás. Já čekala, že se podívá, jo? A ono nic. Ne, počkej, white. Oranžový, bílý, zelený červík. Je to je jenom za tebou, to je hnus. Jo, tak to nechci. No, počkej, dá se to dát pryč? Asi ne. tak to je blbý, tohle se mi fakt moc nelíbí. Neváhala. Dobrý, to stihnu. Já jsem spadnul zase. To nestihnu. Kurňa, podívá na sekera, musí být daleko. Pojď sekera? No. Tam je nějaká sekera? Jo, tady přímo přede mnou. Vidím. Jak jsi nemohl... Cože jsi říkala? Já jsem to vlastně nedořekla. Takže vůbec nevím, co jsem chtěla říct. A my jsme na konci, nebo... Jsme ve věži. Jsme ve věži a teďka se máme jako dostat ven. A jak se jo, hele, tudy. Oknem. Oknem. Tady po žebříku nahoru a jsme někde nahoře. Vypadá to na to. Já vůbec třeba nevím, nahoře nás to strážejí ty rytíři. Aby jsme se nemohli, no teď to nevidíš, ale nahoře to tam byli, tam byli jako nahoře, jako na stráži tam byli. Jo, tak. Hele, očividně, hele, 91%, takže my jsme vlastně šli do, teda z hradu do věže a teďka utíkáme jako z věže. Vypadá to na to, teď si vyber správný dveře, asi. Vypadá, jo, hele, tudy. Dobře. No, dobře. Pojď. No pojď, hop. Vážně. Dobrý. Super. Teďka se připadám trochu jak v nějaký u Babi Jagy. Ne, u Babi Jagy, která ty vogo dělá lektvary zelený, hnusný, žumpácký. A my jsme na konci, nebo kam se to teďka... Ne. Teď jsme se dostali přímo před ten hrad, právě jsme vylezli z kanálu. Takže my fakt jdeme do toho hradu, vidíš, takže nejdeme z hradu, ale jdeme do hradu. Kde jsme vůbec jasně začínali? Nevím vůbec. Vlastně tohoto obíčku je, že se s nás přímo staly princezny. Jasný. A že jsme byli nějaká ta uklízečka. A dělal si srandu. Tak jako nikdy nevíš. Popelka jsme byli. Popelka jsme byli, pravda. Popelucha. Já nevím, mně se jako popelka naše česká strašně líbí. Pak se mi líbí strašně popelka stará česká, ta je strašně hezká. Teda nebo jestli to je česká, ty vogo teďka nevím, ale je to starý černobílý, to je taky moc hezký. Sakra, vážně jsem chcípla. Jinak, no. No, a pak se mi líbí moderní popelka.
OK. Jinak, hele, ty, když to doděláš, tak tady máš dokonce, že můžeš dávat emoty a můžeš tady tancovat makarénu. To fakt? Jo. Ježiš, a jo, makaréna. Makaréna. Jo, a tohle je náš bejvák, jo. Takže máme tady krásný sračky, party, prostor, dokonce hrajeme i na klavír, takže jsme opravdu taková ta, co jenom sedí a čumí a to. Máme tady křeslo. Tam jsem já. Ježiš, ty může být na tom. OK. Kde máme postel? Nikde. Postel nemáme, takže jo, dobrý. My tady spíme tady na gauči, víš? Mhm. A já bych to tady asi ukončila jako princezna vévodkyně Markétka první, jo, dělám si srandu. Dobře. Ale musí se nechat, že mý postavičce se tam velmi moc líbí. Já doufám, že se vám tohle líbilo, naše komentování ohledně princezny. Ano, Vendo, ukaž nám svoji nožku. A my se uvidíme do další videa, takže se mějte krásně a čus. Čus. Yeah.